Vítejte u vysílání Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte Vivat Vinum, svatomartinská slavnost v Kuřimi, vizuální smog, manuál a dotace a na závěr nové malé fotbalové hřiště. Slavnosti vína v Kuřimi každoročně připomínají nejen bohatou tradici vinařství, ale i svatomartinské období, kdy se podle legendy mladé víno poprvé ochutnávalo a kdy světlo lampionů a svíček symbolicky provází podzimním časem. Vivat Vinum proto opět spojil setkávání lidí, dobré nálady a vůně čerstvě otevřených lahví s pestrým kulturním programem. A právě ten byl letos obohacen o divadelní vystoupení, slavnostní průvod městem i napínavé šermířské souboje, které celé slavnosti dodali nový rozměr. Mohu vám předat silohlas? Já děkuji za silohlas, protože můj hlas je dneska v trochu mizerné kondici. Takže já vás všechny vítám na dnešním svátku vína, na svátku svatého Martina, kterého u nás v Kuřimi také srdečně vítám, protože, jak už řekl, cesta byla dlouhá a náročná. Ale radostná, veselá. Ave Martinus. I nadále je to svátek vína, je to oslava vína, oslava dobrého pití, dobrého jídla, kamarádství, přátelství, dobrých sousedských vztahů. A posunul se tím směrem po těch snad kolika, abych to nepřehnal, 15, možná 20 letech, posunul se k tomu, abychom více lidi nalákali, aby si tady lidi užili více zábavy, a abychom zavzpomínali trochu i na historii, protože víno je záležitost stará určitě tisíce let a tak, jak tady dneska bylo naznačeno, do našich krajů ho přivezli Římané a jinak bych řekl, že ten základ zůstal zachovaný. O tom už jsem mluvil a myslím si, že tak, jak jsem viděl, lidé byli trochu překvapeni, ale překvapení příjemně, užili si to a doufám, že v tom trošku možná divadelním začátku svátku vína budeme pokračovat i nadále. Dobrý prefekt zaslouží odměnu. Když dáváš, můžeš i dostat. A proto plášť. Aha, pravý římský? Ano, Z římského plátna z Řím? ano, červený, aby na něm nebyla vidět krev. A proto, pane starosto, dovol, abych ti věnoval kus červeného pláště, pohled na svůj lid, jako symbol toho, že hřeje každého dobré duše. Halím tě, aby hřál nejen tebe, ale i tvůj lid. Chce to zahalit pořádně? Jako symbol sounáležitostí pana prefekta se svými občany. Věřu, že hřeje jen ty dobré. Samozřejmě symbolicky tak velký není, aby pokryl celou Kuřim. O to se postaráte ovšem, že jistě vy svou dobrotou a za to jste si ho všichni jistě zvolili. Pan prefekt. A ještě počkej, to není vše. Ano. Ano, dneska máme dobrou náladu a chceme obdarovávat. Ano. Ano. A Starosto, poklekni. Ano. Prosím, Já tě totiž svatý teď Martin bude křt. neprozrať. Já tě teď totiž před zraky tvých občanů na místě hodlám. Ne. To ať udělají někdy možná jiní. Ale dnes je slavnostní den a když člověk dává, ať je obdarován. A proto tě ve jménu svatého Jiří a svatého Michala dnes spasují na rytíře z Kuřimy. Převzácná plaketa bude připnuta na hruď. A ta plaketa jmenuje se rytíř řádu Kuřimského hroznu, jak jinak. Nemám dojem, že bych
se stal někým jiným, nebo že by se něco v mém životě změnilo, ale snad to lidi aspoň pobavilo, včetně toho, že hned po ránu a s mým utrženým meniskem se mi nepodařilo rovnou stát, tak doufám, že se lidi aspoň pobavili a příští rok bude určitě rytířem vína nebo rytířem svatého Martina někdo jiný a užije si to také. Vivat rytíř Drago! No a jad kuřimského hroznu! Vivat! Vivat! Právě mezi nás přichází pan farář. Jsme tu proto, abychom i to požehnání, které přichází spolu se svatým Martinem do našeho města, potvrdili slavnostním pokřtěním vína, které má oblažovat mysl lidí i mysl Bohu. Dobrý Bože, ty jsi dárcem všech dobrých darů. Také víno, které si nám dal, je zdrojem požehnání a radosti pro nás, kteří jsme se zúčastnili této slavnosti svatého Martina. Víno je plodem země a lidské práce a ty nám je dáváš, aby nás propojovalo, vytvářelo naši sounáležitost a naší radosti dávalo společný výraz soudržnosti, přátelství a lásky. Požehnej tedy toto víno a dej, ať všichni máme opravdovou radost, ať se upevňuje naše společenství, ať dosáhneme radosti, která nikdy neskončí, skrze Krista, našeho Pána. Víno je tedy pokřtěné, ať je tedy věčně mladé, tak jako vy. Ať žije svatomartinské víno. A pozvedněme tedy společně číše ví také, kdo má, kdo nemá symbolicky. Ať to víno přináší mládí, zdraví, radost a světlo, které nás provází roztodivnými dny. A ať nám dává štěstí. Na Martina, na vás! A na zdraví! Ano, budíš to první pohár a jistě dnes nebude poslední. Máme na to celý den, ať hodokvas propukne. Jak jsem říkal, víno už má tisíciletou tradici, určitě v Čechách na Moravě, nebo spíše na Moravě, a také minimálně staletou tradici. A konec konců rozkvět vinné révy a vína tady byl někdy za Karla IV., kdy se vinice ve velké vysazovaly. Přálo tomu nejenom osvícené panování, dá se říct, Karla IV., ale také počasí, které v té době připomínalo to naše, také zde bylo velké teplo, dá se říct. A určitě víno bylo spojeno s mnoha obřady. A jeden z těch obřadů bylo také křtění nového vína, tak, aby chutnalo, aby bylo dobré, aby se nekazilo a aby si ho lidé užívali. Vždycky to světské a duchovní patří k sobě, to není rozdělené. Že se udělá vlastně taková hezká scéna, že se ty věci připomenou a znázorní tímto symbolickým obřadem nebo tím gestem pasování, to všechno je jenom k tomu, abychom i my mohli z toho odkazu duchovního lépe žít a to světské, aby takto trošinku tím proniknuto. Každoročně se scházíme na svatomartinských slavnostech, ochutnáváme první mladá vína a symbolicky jim žehnáme, ale jen málo kdo si uvědomí, kdo vlastně svatý Martin byl. Tento římský voják a pozdější biskup je symbolem lidskosti a dobročinnosti a právě jeho svátek uprostřed listopadu připomíná nejen tradici vína, ale i čas, kdy se dříve uzavíral hospodářský rok.
Proto si i dnes připijíme na jeho počest a vítáme období klidnějších dní. My z historie víme, že patřil do římských legií, že byl velitelem jedné z těch legií a byl tedy skutečně dobrým vojákem, velitelem, člověkem schopným organizovat, vyznat se v situacích náročných, měnících se, dynamických. A takhle si Martin známý. A taky je známo, že byl velice člověkem vnitřně takovým vlídným, spravedlivým. Ta legenda vypráví, že když se potkal se žebrákem, tak byl ochoten i o svůj plášť se rozdělit a nemohl se dívat na to, že tam člověk mrzne a je prochlazený. A potom později, když se stal biskupem, tak všechny tady tyto dobré vlastnosti také praktikoval ve velkém měřítku nejenom v jedné vojenské legii, ale vlastně v celém tom území, kterému bylo svěřeno. Vinaři si ho vybrali jako člověka, který je vlídný a ten jeho červený plášť jim symbolizoval barvu červeného vína, zralost, něco, co je hluboce lidské a co povznáší člověka. A tak se nedivím, že právě ta volba padla z vinařů, aby byl ochráncem jejich práce, jejich cechu a toho všeho, co vlastně to umění vinařství sebou nese. V minulých letech jsme na slavnostech vína obešli s kamerou vedení radnice, abychom se doptali na jejich oblíbené vinařské typy. Letos jsme dali obdobnou otázku i panu faráři. A pí hlavně mešní víno, když je proměněné při mši svaté. V podvečer akce se pak konala nejdůležitější událost samotných stánkařů, totiž vyhlášení vinařství svatomartinského hroznu. Už víte vítěze? Prozradíte nám ho? No, já bych asi, tak jak to bývá v těch televizních přenosech, teď měl sáhnout někde do kapsy, vytáhnout obálku, otevřít ji a být strašně překvapený, ale ne, já nejsem, já už vím, kdo je vítěz. Musím říct, že souboj byl těsný, oblibu si získali všichni, kdo přijeli a dali v šanc svá vína, ale jenom jeden může být vítěz. Ten vítěz k nám přijel z mého oblíbeného města na jihu Moravy u samé rakouské hranice z Mikulova a je to vinařství Rausch. Tak poprosím ještě jednou potlesk pro vinařství Rausch a poprosím zástupce vinařství, rodinného vinařství Rausch z Mikulova, aby přišel za námi na pódium. Vinařství Rausch, sem k nám! Vivat Rausch! Vivat Rausch! Aplaus, prosím! To velký aplaus pro skvělé víno, které jistě můžete ochutnat. Já vím, oni totiž tak ochutnávali, že už se netrefí rukama do sebe při plácání. Tak to je. Ale není všem dům konec. Já bych se zeptal, jak se cítíte? Zmrzle. To chápu. A když ten mráz odtěsnáme, co je pod tím? Pod tím už je jenom víno. Je vidět, že se věnujete vínu, tak to je v pořádku. Pak tedy nezbývá nic jiného, nežli poklekněte, pane. Protože právě teď vás pasují na rytíře kuřimského hroznu. Ve jménu svatého Jiří a svatého Michala povstaň a budiš rytířem dobrého vína. Vinařství Rausch. Olé! Ve víně je pravda, říkali už staří Římané, a dnešní slavnosti opět ukázaly, že pravda může mít velmi příjemnou a vonavou podobu. A s tímto vinným motem i vyhlášením vítězného stánku se pro dnešek loučíme. Nechť vám radost z dobrého vína i dobrých lidí vydrží až do příštího ročníku. V minulém vysílání jsme vás informovali o záměru města kultivovat veřejné prostranství prostřednictvím odstranění rušivých prvků a nevzhledných reklam z ulic. Vedení radnice aktuálně s místními podnikateli diskutuje výhody sjednoceného vizuálu a důvody těchto změn zveřejnilo také na svých webových stránkách.
Pan místostarosta Petr Vodka nám prostřednictvím této reportáže přiblíží manuál dobré praxe reklamy ve městě Kuřimy, včetně žádosti o dotaci na změnu reklamního označení. Městská rada v Kuřimi má dlouhodobý program kultivace veřejného prostoru a součástí tohoto tématu je i problematika reklamy na provozovnách. A my jsme za tímto účelem nechali připravit manuál dobré praxe reklamy ve městě Kuřimy, který by měl sloužit jako jakýsi možný návod, jakým způsobem tu reklamu na provozovnách rozvíjet a upravovat ve smyslu jakéhosi zkrášlení našeho města, s tím, že ovšem, a to je třeba zdůraznit, není to návod, který by byl pro občany povinný, pro podnikatele povinný, ale je to jakýsi možný směr, kterým by se dalo ubírat a samozřejmě jejich kreativita je vždy to zásadní, co my podporujeme a máme na ní zájem, protože nemůžeme dělat unifikované město. To je velice důležitá věc. Tento obrázek zobrazuje nebo ukazuje nám, čeho se ten vlastní manuál týká, jaké témata jsou jeho obsahem. Zde tedy vidíme příklad provozovny a ukazuje nám jednotlivé označení a šipky nám ukazují, kterou jako problematikou se tento manuál zabývá. Týká se samozřejmě věcí, jako jsou firemní nápisy, výstrče, polepy na výlohách, nabídkový menu v restauracích, možnost úprav předzahrádek, výdejními boxy, kiosky a i současně problematikou áček. Jak jsem ji řekl, jsou to doporučení a směrné příklady, jakou cestou je možné se vydat. Vlastní manuál je velmi obsáhlý a bude zveřejněn na webových stránkách města Kuřimy, nebo je zveřejněn na webových stránkách města Kuřimy, nicméně jen namátkově se můžeme podívat, na co se zaměřuje. Na této straně vidíme sjednocení reklamy v rámci jednotlivých domů, zobrazuje nám ukázky, jakým způsobem umísťovat firemní nápisy na zdech, jakou směrou se vydat. Zde máme i vhodné vybrané příklady z Kuřimy a potvrzují, že i kuřimští podnikatelé vědí, jak k dané problematice přistupovat. Máme zde ukázky, jak by to vypadat nemělo. Vidíme zde samozřejmě příklady výstrčí, jakou cestou je dobré se v této oblasti vydat. Je zde doporučení i pro provozovatele restaurací, jakým způsobem udělat zahrádky pro občany přitažlivé tak, aby nenarušovaly to veřejné prostředí. A samozřejmě důležitou součástí je podoba áček, kterou vidíme na tomto zobrazení. Není to jen o tom, že město ukazuje, jak má reklama vypadat, ale samozřejmě by rádo i podpořilo kuřimské podnikatele, aby se nad touto budoucí podobou svých provozoven zamýšleli a rádo by tuto věc i podpořilo. Proto Rada města schválila za podpory zastupitelstva města dotační program pro rok 2026, kdy bylo rozhodnuto, že na podporu nových vývěsních štítů a reklamních zařízení ve městě Kuřimy, které jsou vázány na propagaci provozoven, bude v příštím roce uvolněna částka 500 000 korun s tím, že žadatelé o umístění nových reklamních štítů, případně áček, podobných věcí, mají možnost obrátit se na město Kuřim s žádostí o poskytnutí dotace. Tato dotace bude ve výši maximálně 50 000 korun, nejméně však 5 000 korun a účast žadatele je 20% z poskytnuté dotace. Tato dotace je použitelná jednak na vyhotovení vlastních výstrčí nebo nápisů, ale může být až 20% této dotace poskytnuto na zpracování grafického návrhu. Jednotlivý žadatel o poskytnutí reklamy si může na stránkách města v úvodní sekci, v sekci Zajímá mě, otevřít právě stránku, kde máme odkaz na kultivaci veřejného prostoru a na této straně vidíme, že je uložen manuál dobré praxe reklamy, kde se může tedy inspirovat, jakým způsobem k vlastní reklamě přistoupit a současně je zde umístěn i vlastní dotační program. Pro zjednodušení a stručnost je tedy krátký takový výtah, kde jsou ty základní body popsány, tak aby to nebylo pro spotřebitele nebo uživatele toho programu příliš komplikované. Vlastní žadatel tedy požádá město na předepsaném formuláři, který je uložen v systému, který je tady uveden, vyplní formulář, připojí k tomu návrh grafický, jak by ta jeho reklama, kterou se představuje, měla vypadat. Na městském úřadě městský architekt pohlédne na tento návrh, porovná ho s tím řešením a v případě, že by bylo potřeba, tak zkontaktuje toho podnikatele a doporučí mu, jakým způsobem se v této oblasti vydat.
A pokud ale návrh bude sám o sobě již odpovídat těm požadavkům, tak věc bude předložena ke schválení městské radě. Jak jsem řekl, finanční prostředky nejsou neomezené, proto tedy samozřejmě budou záležitosti žádosti vyřazovány v pořadí v takovém, jakém budou doručeny městskému úřadu až do vyčerpání celé alokace těch 500 000 korun, která je na tento program určena. O dotace je možné žádat od 1. prosince letošního roku s tím, že jejich poskytování začne po schválení nového městského rozpočtu na rok 2026. Samozřejmě předpokládám, že by ta alokace, která byla vyčleněna pro rok 2026, byla nedostačující a byl zájem ze strany podnikatelů v těchto věcech pokračovat, taky v roce 2027 podobný program bude vypsán. My samozřejmě nemáme nástroje k tomu, jakým způsobem si vynucovat aplikaci tohoto manuálu a v podstatě o to ani neusilujeme. Nicméně chceme se zaměřit na takové věci, které trápí město Kuřim, a to je třeba používání áček, které se nachází po celém Kuřimi, vůbec vlastně jsou ve vzdálenosti naprosto nesmyslné od vlastních provozoven, tak tyto záležitosti, pokud se týká áček a podobných věcí, případně různých plakátovacích plot, tak ty chceme regulovat. Především tedy chceme to, aby město ty vlastní prezentační prvky jako regulovalo a upravilo je ve smyslu teda tohoto manuálu, ale pokud jde o vlastní podnikatele, tak zde budeme striktně vyžadovat, aby na veřejných plochách, veřejném prostoru, které jsou v majetku města, byl vždy vyžadován souhlas od majetkoprávního odboru, který by měl tedy povolit to umístění vlastní reklamy právě na základě těch kritérií, které byly zpracovány, a v rámci tedy schvalování manuálu i dotačního programu byl přijat i soubor opatření, které definují, jakým způsobem budou orgány města v těchto věcech postupovat tak, aby tedy bylo vše dáno do souladu s tímto manuálem. Cílem tohoto manuálu není snížit tu vlastní propagaci těch podnikatelů, to samozřejmě necháváme na nich a nechceme zasahovat do jejich podnikání, tomu se jako bráníme. Nicméně ten vizuální smog, který v tom městě je, si myslíme, že je nadbytečný a ani pro ty podnikatele není přínosem. Proto si myslíme, že bude jistě pro občany příjemnější, když se v tom městě bude lépe pohybovat, právě protože nebudou zatěžovány věcmi, které vlastně pro ně nemají žádný přínos a spíše je obtěžují, zatěžují, působí nevkusně. A i když si uvědom toho, že samozřejmě to, co je vkus nebo nevkus, není vždy úplně jednoduché, ale proto si myslím, že máme městského architekta, který je schopen se k těmto věcem vyjádřit a dát k tomu jakýsi směr. Všichni podnikatelé, nebo netýká se ten program podnikatelů, ale i majitelů, samozřejmě domů, ve kterých jsou provozovny, tak ten se může obrátit na městského architekta, který je v Kuřimi každou středu, může si s ním domluvit schůzku a požádat o konzultaci toho svého návrhu do představy a zkusit s ním nalézt nějakou podobu, která by byla uspokojující jak podnikatele, tak pro město. V rámci rekonstrukce sportovišť dochází i na dostavbu menších staveb, jako je třeba fotbalové hřiště umístěné mezi budovy sportovní haly a zimního stadionu. Nacházíme se na staveništi nového hřiště. Jedná se o hřiště, které je umístěno vedle sportovní haly. Bude zde povrch umělá tráva s vysokým vlasem. Je určeno teda zejména pro kopanou, ale i jiné sporty. Celá tato stavba je součástí projektu rekonstrukce lehkoatletického stadionu a toto je vlastně území, které přímo na lehkoatletický stadion navazuje, takže bude využíváno tedy sportovci jak těmi, kteří užívají stadion, i ty, kteří užívají sportovní halu. Toto hřiště by mělo být dokončeno do konce letošního roku. Předpokládá se ovšem, že to bude ještě předtím, než přijdou první mrazy, takže doufáme, že do konce listopadu bude celý záměr dokončen. Součástí hřiště, to bych rád ještě uvedl, jsou i tribuny, to znamená, to navazují přímo na plochu tohoto hřiště a celý tento prostor je odvodněn spolu s atletickým areálem do velké retenční nádrže, která se nachází v prostoru stadionu. Někteří občané možná viděli výkop v jarních měsících, kde byl tady obrovský otvor v zemi, kde se umístila nádrž, která zachycuje dešťovou vodu, která bude pak následně využívána k zavlažování fotbalových hřišť.